přátelé, já si tam dalšího videa, tak trošku netradičně, protože v Lidlu probíhá retro týden, tak jsme si byli udělat nějaký menší nákup a já udělám takový testovací video trošku a potřebuju jedno dítě a to potřebuju asi trošku větší. No. Tak se zavoláme další, potřebuju dítě, tak to už je lepší takhle, ale tady to už si tady necháme, když už ho máme, tak už se ho tady necháme. Tak, já mám tady starší dítě, jak se jmenuješ? Kačka. Hej, Kačka, to je moje nejstarší dítě. Tak, každopádně uděláme takový trošku testovací video, já použiju tady moje nejstarší dítě a budu se jí ptát schválně na jednotlivý produkty, jestli bude vědět asi u většiny, jo, si myslím. Tak, tak můžeš začít tady probírat ten nákup a říkat, co to je? To je prasný prášek. A můžeš říct na hlas. To je podle mě prací prášek. To je prací prášek, jo. To je, se vyrábělo někdy, já nevím, v 80. letech, možná 70. Každopádně tradiční obal, jak se to dřív balilo. Tak, co tam máme dál? Rumové pralinky. Rumové pralinky, ty znáš. Ano. Každopádně pochoutka naší maminy. A myslím si, že i chuťově zůstávají pralinky asi pořád furt stejně dobrý. Tam se asi nic nemění na tom. Tak, co tam máme dál? Chleba. Chleba, tak tradiční chleba. Akorát, že tady to je poloviční, protože v Lidlu prodávají jak malý, tak i velký. Šumavy, tak tady to je nějaká ta půl kilovka nebo 600 gramová, myslím. 500 gramová. Tak, co tam máme dál? Jogurty. To není úplně jogurt, je to jogurt, ale úplně jako jogurt to nechutná. Je to vlastně jakoby zakysaná, ani ne smetana, ale je to trošku. Je to trošku jako jogurt, ale není to jogurt. Takže pane, tady to já osobně si třeba nepamatuju. Pamatuju si hodně jogurtů, ale tady to vůbec, takže já jsem na to zvědavej, až to ochutnáme. Ne, takže jovokoktejl. V každém případě v Lidlu to je teď v akci všechno, takže docela se to vyplatí nakupovat. A uvidíme, pak asi udělám nějakou ochutnávku, ale myslím si, že to spíš asi až mimo video. Tak co tam máme dál? Bobíky. Tak bobík, ten asi zůstává taky stejný. Myslím si, že to složení asi se malinko změnilo proti tomu, jak se vyráběli dřív, ale myslím, že bude hodně podobný. Tak bobíka známe. A tam vyrostly všechny tři děti. Tak co tam máme dál? Čokoládu. Studentskou pečeť. Studentská pečeť. A jaký obal se ti líbí? Tady ten, anebo tam? Co je ten novej? Tady ten, jo? Jo. Já si myslím taky. Protože tady ty retro věci se mi fakt líbí a nevím, proto jsem to jako i částečně jako vykoupil, protože se mi to líbí ty věci. My tady máme ještě od minulé vlastně medvídka a cukr koskovej ještě. A akorát, že dřív se, tak tady máme ten med a tady máme, tak a tady máme ten koskovej cukr. Akorát, že dřív se dělala kilovka a tady to je jenom půl kilovka, ale stojí to jako 2 kg normálního cukru, mám takový pocit kolem 20 korun. Tak, máme tam ještě něco? Máme tady zloupu. Tohle paštika. To je kastka Majka paštika, akorát, že je to ve velkém balení. To taky něco pro naší maminu, kde ta má paštiku ráda. Co jsem vole polívka. Majka, zlaté dědictví. Tak, co tam máme dál? Vitacit. To asi pamatuju jako malej, já dělám to i dneska. Ten vitacit nerozpouštím ve vodě, ale normálně ho sežeru prostě samotný. Prostě mi chutná. Je to kyselý a je to zároveň i sladký. Prostě kdo neochutnal vitacit, tak asi neměl dětství. To je vždycky barevné ruce a jazyky od toho. To je skvělá věc. Tak, dál. Gulášová polívka. Jak gulášová polívka? Dřív
Já, co si teda aspoň pamatuju, tak dřív se dělaly hodně ty suchý polívky. Dneska ta gulášovka se dělá potom ještě taková ta jakoby mokrá, je to taková ta koska. A ta je trošičku lepší. Ta je, to je taková ta suchá, ale už jsme ji měli, měli jsme ten kuřecí vývar, co oni tam mají, jakoby tu druhou variantu, tyto nějaké polívky a bylo to taky dobrý. Tak, co mám dát? Vezmeme třeba. Tak, zlatá fofola. Rozdíl asi oproti tomu, jak se to prodávalo dřív, tak dřív to bylo ve skleněných flaškách. Klasická flaška, kterou donedávna ještě měla i Fanta. A prostě jako normální limonáda se to prodávalo. Akorát, že mě třeba kofola konkrétně vůbec nechutná. Já mám radši Coca-Cola. A to není reklama teďko na nějaký produkty. Tak, jdeme dál. A tak nám budu dít. Kofolu, tak i Fantu. Tak, máme Fantu. To je zase, je to v plastu, je to 2,25, ale ten obal je vlastně retro, prostě takhle se dřív prodávala Fanta. To si pamatuju, když jsme sbírali plechovky od Coca-Coly a Pepsi-Coly a Fanty a podobně. Tak to mělo takovýhle logo. Tak, jdeme dál. Tohle to je nějaký krém. A je Inglona, na ruce taky klasický. A třeba když jsme chodili na praxi na učňáku, tak jsme si tady tím mazali boty. Protože jsme měli fáračky klasický a mazali se s tím boty. Tak, se blížíme do finále pomalu. Piškotky. Máme piškoty, zlatý piškoty kulatý. Je to, mělo by to být z Opavie, nejsem si úplně jistý. Takhle ne. Tak ne, tak Opavie to nevyrábí. Vyrábí to IDC Holding nějakej a na Slovensku. Na Slovensku se to vyrábí. Český piškoty se vyrábí na Slovensku. Tak. Žvejkačky Pedro. Je ti vedro? Kup si Pedro. Za kačku žvejkačku. Kačko, já chci žvejkačku. Dej, já si jdu žvejkačku. Tak, tady máme. Šunkový salám. A vypadá trošku nebezpečně, ale je pravda, že on tak vypadal vždycky, takže čímkoliv salám, asi, nevím, no, jako sníme ho, ale tak jako uvidíme, co s tím. Bych řekla, že nějaký guláš konzervy nebo něco takový. To je lunch meat, klasický lunch meat. Je to vlastně semletý maso. Nevím, jestli to je jenom vepřový, nebo jestli to je nějaká směs. Lunch meat, masný výrobek, konzerva, sterilován. Což je vepřový maso 79% hmotnosti, pak je tam voda, vepřová bílkovina, solící směs, sůl, konzervant, bramborový škrob, přísada škrob, želirující látka, sojová bílkovina, blablabla, prostě spousta nesmyslů. Ale lunch meat se dá třeba osmažit a máte z toho prýma oběd. Tak. Tak pivko. Pivson. Je to půjdovický budvar, který ho dělají v retro obalu, ale jinak chutě tradiční, jako má budvar asi pořád. Ty chceš taky pivo? Co? Taky chceš pivo? Jo? Tak jo. Tak, pak tady máme ještě. Pak tady máme ještě znojemský okurky, asi nejlepší okurky, který můžete sehnat vůbec. Jsou teď v akci 24,95. A určitě znojemský okurky jsou nejlepší. Ať koupíte jakýkoliv jiný, v Kauflandu, v Lidlu, nevím, Penny, tak prostě ty okurky znojemský jsou prostě nejlepší. A ještě tady máme jelení lůj. Ještě máme jelení hnu. Jelení hnůj. Jelení hnůj. A ten tam, nevím, nevím, co si ho měli taky. Každopádně těch výrobků je tam strašná spousta. Mají tam i šampony, mají tam deserty, ty metrořezy, mají tam křupky. Je tam toho prostě strašná spousta, takže určitě se vyplatí se tam zajet podívat. Aspoň trošku ty, co to pamatujou tady to, tak si zaspomínají na své mládí.
A my teda zkoukneme tady poslední dva produkty, které tady máme. Arizonky. Arizonky. Víš, z čeho se vyrábí arizonky? To z rýže. No, je to tam napsaný. To je něco jako popcorn. Je to přesně tak. Je to napukaná vlastně rýže. Akorát, že burizony, klasický burizony, tak jsou neochucený, neobarvený. A je to prostě jenom napukaná rýže a arizonky, tak jsou vlastně napukaná rýže, obarvená a ještě oslazená. Takže je to docela bašta. No a poslední věc, kterou tady máme. Tiktaky. No, jsou to takový český tiktaky vlastně, no. Tady ty bombony opravdu asi nepamatuju. Já si pamatuju antiperle. To byla vlastně kulatá krabička, která se dala rozpůlit potom. Ale byl tam takový otvor z boku vlastně od kuce. Jo, ty jsi to zažila? Já si prodávám ještě dneska. Tak, tiktaky, teda tady ty midi, si moc nepamatuju. Takže z dnešního nákupu by to bylo asi všechno. Já doufám, že se vám videjko po dlouhý době, který bude vydaný zase na mém kanále, líbilo. Já děkuju jednomu dítěti. Ta malej. Ahoj. Tak a děkuju druhému dítěti. Ahoj. A zase u nějakého dalšího videa nebo streamu se uvidíme a mějte se. Čau.